vidí krásu ve vás a v Ježíškovi. A Bruno, proč? Důvodně to. Ve vás, protože dáváte hezký známky, jste hodná a podle mě jste nejhodnější z celého nového boru. Teda, to je teda pěkný. A v Ježíškovi, protože rozdává dětem dárky, je hodnej a nikdy na žádného nezapomene. Takže děkuji. Dobře, tak to jsem ráda, že si to uvědomíš někdy a že se zase polepšíš, tak to pak z toho mám největší radost. Až jsem se polepšila. Určitě, a když jsi výborný sportovec, takže já si myslím, že to půjde krásně. Takže. Pak ještě ve Zlatce a pak ještě ve Kristýnce. A proč mě? Co, no, protože dáváte dobrý známky a Zlatka je taková dobrosrdečná a Kristýnka. Takže se s nima kamarádi. A po našem Gribem. A my jsme se moc znali a hráli jsme si. A to vám vydrželo? Jo, vydrželo až. Teď do druhé třídy. Ano, a paní učitelko, jejich máma je i moje teta. Výborně, takže to jsem ráda a slyším to ráda.